Evi, vy jste dnes zakončila svoje turné v Lucerně. Která ta zastávka vaše podle vás byla nejlepší? To se nedá říct. Nemůžu říct, která byla nejlepší. Ano, samozřejmě vnitřně vím, kde se mi zpívalo nejlíp, nebo kde jsem jako dala některé tóny nejlíp, ale ta energie byla všude tak úžasná na každém místě, že nemůžu říct, která byla nejlepší. Za mě třeba musím říct, co mě jako nejvíc překvapilo. Byly místa, kde jsem vůbec nečekala, že by to ty lidi mohlo takhle bavit. A to bylo třeba Ústí, které mě strašně překvapilo, kolik lidí přišlo a jak nahlas zpívali moje písničky. Jablonec byl úžasný. Vlastně všechny ty zastávky byly perfektní. Nikdy v životě mě nenapadlo, kolik lidí se třeba vleze do ostravského klubu Barák a že jich tam bylo teda. A jak náročné je to kloubit vlastně to koncertování s tou rodinou? Tak jako náročné to je, ale tak každý má nějakou práci. A moje práce je hold taková, no. A co malý synek Tristan, když byste porovnala ho vlastně s Nathanielem, tak je každý jiný? Natánek s Tristánkem jsou asi, nevím, jestli jsou úplně jiní, jako fyzicky jsou každý na někoho jinýho trošičku, protože Natán je celý já, Tristan se víc podobá do rodiny Přemka. Ale jinak si myslím, že jsou to dvě duše, které už se znaly jako předtím. Já na tady tyhle ty věci věřím a fakt jsou jako skvělý parťáci. Ten Tristan je obrovský, jako na to, jak je vlastně malinký, tak má v sobě obrovský humor a takovou jako lásku v očích. A ten Náťa je prostě skvělý jako starší brácha, oni se hrozně milujou a oba na sebe koukají jak na svatý obrázek. Jako. A uvidíme, jaký budou, až budou starší, že jo? Tak Tino má teprve 8 měsíců, tak uvidíme. A vy už asi nekojíte, když takhle jako pracujete, to byste ho musela mít sebou? No, to bych ho musela mít sebou, ale já jsem přestala kojit ze zdravotních důvodů, protože jsem potřebovala, měla jsem zánět průdušek silnej a potřebovala jsem brát na to antibiotika a prášky a to úplně s tím kojením dohromady nejde, no. Bohužel. Nemohla jsem si nevšimnout, že vás tady podporuje i váš přítel Přemek. Není mu trošku smutno, když máte takhle teda často tu práci a on teda taky pracuje, ale není mu třeba nikdy smutno? Tak ona, ta naše práce není, že by jsme ji začali dělat před rokem. Tu práci děláme už oba spoustu let, takže jsme do toho vztahu šli s tím, že jsme věděli, co ten druhý dělá, ale já mám obrovskou výhodu v tom, že ono se sice říká, že to je, nebo co se týkalo třeba toho turné, tak ono to zní, že je člověk každý den na nějaký zastávce, ale my jsme měli 3 zastávky, pak jsme měli třeba 10 dní volno a pak jsme byli zase na dalších zastávkách a v těch volnech jsme se věnovali rodině nebo třeba natáčení jako zoo samozřejmě a takhle, ale my jsme oba našli ten balanc v tom, aby jsme jako zvládli pracovat a zároveň se věnovat té rodině, která je pro nás nejdůležitější, ale ta práce je prostě potřeba, každý dělá nějakou, no. No, vy mimo jiné vlastně hrajete i v muzikálu nebo zpíváte Bodyguard, ale vy jste, máte i vlastního bodyguarda, tak je to z toho důvodu, že to bylo hodně nepříjemné ty lidi, že jako opravdu na vás jako třeba šahají takhle? Ne, vůbec ne, mě vůbec nevadí, že na mě lidi sahají, to napsal nějaký bulvár, ale to jsem četla nedávno, ano, ale ten bodyguard není jako můj bodyguard, že bych si já řekla, že potřebuju bodyguarda, takhle to vůbec není, ale klasická veškeré akce, co vlastně pořádá televize Prima, jako pořádala i vlastně moje turné, tak vždycky tam ochranka je. Nejde o moje bezpečí, ale jde spíš o bezpečí těch druhých lidí, protože těch lidí je většinou na těch akcích opravdu hodně a ti lidi dokážou na sebe se hodně jako tlačit, aby byli někde co nejdřív, nebo jsou schopni třeba vůbec nepít během toho, takže nám tam pak kolabují a to je většinou spíš opravdu o tom, aby jako si neubližovali navzájem. A ta ochranka není, protože by mě vadilo, že by na mě někdo sahal, kdybyste viděli autogramiády. Teda bohužel v Praze dneska ta autogramiáda není, protože je tady opravdu přes 1000 lidí a nedalo by se to zvládnout. Ale na všech zastávkách jsme autogramiádu po koncertě vždycky měli 2-3 hodinovou a všichni mě objímali, dokonce i pusinky jsem dostala a nikdy v životě by mi nevadilo, kdyby na mě někdo jako sahal. Určitě to není kvůli tomu. Ale je to samozřejmě zážitek mě vlastního bodyguarda a vlastního jako řidiče. Celý to turné je neskutečný zážitek, kdybyste jako věděla, co vlastně všechno jako se tady vlastně kolem mě děje, to je splněný sen a je to vlastně ten život, který já hraju Rachel Maron v muzikálu Bodyguard, tak ten momentálně teď žiju. Díky bohu bez toho stolkrát teda, ale jako je to úžasný, já si připadám skvěle. A jak to máte třeba s přítelem v kuchyni? Předpokládám, že on vaří, nebo je ten hlavní?
On je ten, co vaří, já jsem ta, která to velmi ráda jí a já zase se starám o čaj a o bylinky, takže my to máme nějak jako rozdělený, ale proč bych doma vařila, když mám doma tak úžasného šéfkuchaře, že? To by bylo vlastně hrozně blbý, kdybych uvařila něco já před ním. Nejsem na tom tak dobře. A trpí třeba Přemek takovým tím zvykem, že si radši uvaří dobré jídlo, než aby si dal rohlík se šunkou? Nebo ne. Jsou i takový dny? Vůbec ne. On je naštěstí jako úžasný v tom, že nemá problém jako s ničím. On si dá opravdu jako všechno a máme rádi i pár rohlíků na benzinkách, jako není problém s ničím. Máme rádi i takový ty večeře, kdy si dáváte na ten stůl všechny šunky, salámy a sýry, co najdete v ledničce, a k tomu si dáte prostě ještě nějakou klobásu s hořčicí. Jako naštěstí není takovej, že by řekl, jenom to, co vařím já, je nejlepší, nebo moje restaurace je nejlepší. On je v tomhle hrozně barevný, mi se to líbí.